Je tu červen, co to znamená? U nás v Bolce je to měsíc florbalu zdarma. A nejen o tom bude nový díl Inside Bolka. Vítejte u jeho sledování. Smutné časy bez sportu jsou snad definitivně pryč, takže je ten ideální čas začít s florbalem. Jak? Stačí naťukat web www.naflorbal.cz, vyplnit náborový formulář a o zbytek už se postaráme my. Letošní náborovou kampaň jsme připravili do měsíce června, kdy nabízíme všem zájemcům sportování na měsíc zdarma. Stačí, když na stránce www.naflorbal.cz vyplní náborový formulář a my se potom ozveme a nabídneme jim dle jejich ročníků trénink, do kterého spadají. Výbavu není nutné se lámat hlavu, stačí základní sportovní vybavení, jako je tričko, kraťasy, boty do haly, boty na ven. Florbalku případně půjčíme a tento sport je otevřený všem. Prázdniny se blíží a i ty letošní budou florbalové. Pořádáme totiž Bolka Camp pro děti od 5 do 15 let. A letos v termínu od 12. do 16. července. Bližší informace už má Jakub Gruber, sportovní manažer. Bolka Camp se uskuteční zde na nové městské sportovní hale, přilehlém okolí 5. základní školy a na areálu 6. základní školy. Děti čeká rozmanitý program, noví hosté z řad superligových hráčů a nabízíme zde i novou pobytovou variantu s ubytováním v Mladé Boleslavi. Veškeré informace rodiče i děti najdou na stránkách bolkakem.cz. O svůj druhý titul v historii si Bolka zahraje proti svému velkému rivalovi, Vítkovicím. Petře, existuje v takovém utkání nějaký recept na výhru? Tak já doufám, že ten recept máme, že teď se snažíme na tom pracovat, aby jsme byli na ten den, na to finále připravení a všechno tam byli schopni prodat. Takže doufám, že existuje, doufám, že známe správný. Jak jste vůbec přečkali ten měsíc, který dělil postup do superfinále a samotné utkání? Tak po tom semifinále ten týden byl poměrně příjemný, trochu jsme odpočinuli. Pak jsme začali tvrdě trénovat a snažíme se to udržet až do toho finále. No. Určitě je to složitý, ta motivace na každý ten trénink stojí to víc energie, ale zatím musíme všechny hráče pochválit, protože i přesto, že tady všichni tým už mají pauzu, někdo už začíná trénovat znovu, tak ta hlava tam furt je v těch trénincích a už ať ten zápas přijde hlavně. Superfinále letos nehostí ani O2 Arena, ani Ostravar Arena, nýbrž hala na Podvinné Mlýně, alias MIB Arena. Bude to hrát nějakou roli? Myslím si, že bychom mohli vidět trošku lepší florbal. Sice ta O2 Arena je poměrně specifická na spoustu hráčů. To velké obecenstvo, hodně lidí působí možná trošku stresujícím dojmem. Takže čekám, že by to se to mohlo blížit víc takovému ligovému zápasu. A mohlo by to být trošku víc otevřenější než svázanější, ale uvidíme ten den. Superfinále si několikrát zažil jako hráč, teď ho poprvé zažiješ jako trenér. Svazuje tě to nějakým očekáváním nebo snad nervozitou? No, je potřeba si říct, že ta dlouhá doba před tím finále není to příjemný. Asi bylo lepší po týdnu to odehrát a pak si to rychle zhodnotit. Teď vlastně člověk furt přemýšlí, co je ještě pro to udělal a možná už přemýšlí o něčem, co tam vůbec být nemá, takže ta doba je hrozně dlouhá a spíš se bojím, abych nevymyslel něco, co už není třeba. A já jen zopakuji termín 12. června od 18 hodin v Unip Aréně. Určitě sledujte zápas na ČT Sport.